vítězství ukázalo ten hlubší smysl toho boje. Proč vlastně se vydat tady touhletou cestou boje, objevovat ty techniky, sám sebe a najít v tom ten nejniternější vlastně zápal pro ten boj. V samurajském pojetí znamená cesta, je cestou vlastně míněna smrt, kde byla vlastně nutná volba mezi životem a smrtí. Tam si ten člověk prostě vybral tu možnost té smrti, ale ne, že by chtěl zemřít, nebo že by šel zemřít, ale když se tomu plně odevzdal, ten život prostě pro ten souboj, pro ten čin, tak vlastně neměl co ztratit. Jo? Neměl co ztratit a ta chvíle prostě byla jeho životem, jeho uměleckým dílem, do kterého prostě mohl dát všechno. Dokázal se oprostit od svého osobního života, rodiny, přátel, prostě majetku, všeho. Dokázal to odstranit, dát to prostě stranou a věnovat se jenom čistě tomu činu, který mu prostě mohl věnovat celý ten svůj život. V té chvíli mohl dát ten život. Že to neskončí na body nebo káočkem jenom nějakým, ale že to skončí životem anebo smrtí, anebo těžkým poraněním, jo? Který prostě je může ochromit prostě na celý život. A tak v té chvíli dávali vše. To je všechno. Ve zkratce prostě dát do toho všechno. Martina Šolce, první z pěti vypsaných kol a jak zájemný útok, do kterého oba dva propadly opět dálky, po který se Šolc ponořil. Naskočené koleno a zápěší tvrdá na bradu Procházkovi a tady teď přichází jeho dobrá kombinace, ještě koleno a ještě high kick. Zadní Šolce. A ještě jedna. Tak, Procházka skvěle ustála, okamžitě vrací. Teda oba chytají tvrdé rány. Dlouhé ruce dělají Procházkovi velkou službu. Hodně nechutná. Sice ji vrátil, ale... Znovu se mu Šolc prošel po bradě. A naskočené koleno, další dva údery na zemi a je konec. Ten proces prostě je takovej prostě v tom životě, že to učí sám tady tyhle ty věci. A čím dřív prostě to člověk pochopí, že je to krátkozraký, že se s tím nedá jít dlouhá cesta, tak prostě tím rychleji ten člověk prozře a upře tu pozornost na něco, co opravdu má smysl. Taková mladická hloupost, nerozvážnost, potom různý rvačky, hodně rvaček, pak nějaký další věci, ke kterým se taky schylovalo a bylo to... To úplně nechci úplně rozvádět. Takový ty věci, jako když přijdou lidi prostě někam a jsou na někoho, musí být na někoho zlý, prostě, aby z něho něco dostali, tak i tady tyhle věci jsem si taky párkrát vyzkoušel. Ale jsem rád, že tak nějak jsem u toho nezůstal, u těch věcí. Úkonem já jsem taky to začal dělat kvůli tomu, abych se mohl třeba dobře prát, abych prostě mohl líp makat, líp prostě se mlátit, ale s tím zlepšováním se jsem prostě objevil, že je to úplně o něčem jiným, že ta agrese a to mlácení tam prostě s tím nemá žádnou spojitost a je to čistě jenom o té cestě prostě a práci na sobě samým. Šel jsem víc do sebe, no. objevil jsem sám sebe a hlavně postavil jsem se svým strachům. Jo. Dá se říct, že prostě jsem se díky tomu stal i prostě mužem. Jo. Že jsem se postavil svým strachům. Hlavně u toho muže je to důležité vlastně v té otázce té sebejistoty, převzetí té zodpovědnosti sám za sebe v tom nejširším měřítku a pak vlastně dospění, jakoby v toho. Vždycky ty první zápasy tam byly takový, pro mě to bylo ze začátku
boj o holý život. Prostě. Já jsem tam nastoupil a jak kdybych prostě se začal topit, jo. Prostě panicky jsem začal mlátit, bouchat, kopat, abych vyhrál. Prostě. Jo, takže nešlo o nic jiného, než prostě zvládnout ten strach v sobě a udělat prostě v tom ringu, v tom oktagonu udělat maximum, jenom abych neprohrál, abych zvítězil. A postupem času jsem se, to přecházelo v to, že jsem se v tom začal cítit lépe a lépe, že už jsem začínal tu mysl trošku krotit, jo, a začal jsem se v tom cítit dobře. No a potom se, když se cítí člověk samozřejmě dobře, tak má větší šanci ovládat to, co se děje, že jo, svý tělo, svou mysl, to, co chce dělat, cítí se dobře, dýchá se mu dobře, není stažený, je uvolněnější, tělo pracuje líp, takže je to taková cesta, no. A naopak Stošič je teď pod velkým tlakem a Procházka zkouší zápas ukončit. A to se také děje. There was the jumping knee attempt there that was mentioned. Nice left hook landed by Albertson now. He drops him. Prochazka drops him. Uppercut. 15 seconds to go in the opening round. Picking up the pace is Prochazka. Bobbing and weaving his head is Albertson. Taking the shots. Hair flying everywhere. It's over. The referee says that is enough. Right before the final bell, Prochazka, after surviving the ground and pound on the ground, emerges victorious. Just his head though. He tends to leave his lower body stuck. Or is there some swelling for Prochazka? Boom, gets hit there, and a knee there by Capoloza. Don't rush. You walk into it. Oh, Prochazka's taking a shot. Don't rush. Drops Capoloza with a thunderous right hand. Walk right into it. Look at the violence here by Prochazka. Another knee up the middle. Getting out of the way. Bobby and Weedy use his footwork. He drops him again. Is the referee going to step in to stop this fight here? No. Capoloza's grabbing and holding on to him. Bruno made the biggest mistake he can against Jury. You can't attack him. You have him hurt. He will ruin you. It's over, Frank. I didn't have a chance to say that this round is a 10-minute round. Back to his feet. Still fighting back. Showing his resolve. Prochazka, beautiful right hand. Wow. Drops him. Going in there for the finish. Referee's right there taking a look. Hewitt grabbing the leg on a knee. Lands there. Look for a soccer kick there. Ooh, Prochazka just missed that one. Jake's got to cover up. There he goes. He's covering up. And Prochazka's going to keep putting the pressure on. Left, right. Landed again. It's over. Playing target practice here. King Mo's covering up, Prochazka's going in there for the finish. Dallas, it's over! Careful. There's a nice right hand there. Dropped a nice body shot there by Prochazka. Here comes Maldonado. He backs himself once again into the corner. And a nice right landed there. And he drops, and it's over! It is another first round finish at Ryzen 19. My goodness, what an
jab. There's a right hand by Prochazka. Another low leg kick there by Nolovic. Those are going to take an effect, Frank. Prochazka, it did not take long. One, two punches. Game over. Yuri Prochazka successfully defends his light heavyweight title, continues to be the rising champion, earning the 26th victory of his career. That was amazing. He got cut, he got hit with those jabs, got hit with that hook, he got lit open, and he comes around and is able to get the fight back. Byla tam možnost zápasit s Bellatorem vlastně o ten titulový zápas. Ten však jsme nevyužili, nešli jsme do toho, protože přišla dobrá nabídka, hodně dobrá nabídka z toho UFCčka, takže jsme šli do UFC a Bellator jsme řekli, že děkujeme za jejich nabídku prostě a to, ale že nechcem, že ne to, že půjdeme do toho UFC rovnou. Doufám a věřím, že stihnu, snad Mortal Kombat Ostrov vyjde a něco neuvěřitelného se prostě stane reálného a uskutečníme to. To by bylo úžas, to by byl sen prostě. No. Z videí, ze zápasů, který jsme sledovali s mým týmem, tak jsme si řekli prostě jasně, který údery jezdí, který údery opravdu automaticky dělá, těma úderama opravdu začíná, se kterýma úderama pokračuje, kdy tam má mezery, jak navazuje na ty mezery prostě a takhle. Nepojedu random prostě jedničky, se kterýma ho budu chtít vypnout, ale že si to prostě trošku rozdělám, že už trošku na tom zapracuju. Trošku se do toho víc ponořím a nebudu ho chtít jasně a razantně kontrolovat a úplně vypnout, ale budu si to chtít prostě rozdělat. This fight is three rounds in the UFC light heavyweight division. Introducing first, fighting out of Brno, Czech Republic, Yuri Denisa Prochazka. And now introducing his opponent, fighting out of Fribourg, Switzerland, Volkan No Time Uzdemir. Já tím prostě udržuju ten oheň v sobě, natlakovaný takovým způsobem, že jsem schopnej kdykoliv s ním vystřelit prostě dopředu a jít prostě a rozhodovat prostě tím útokem. Yuri Prochazka, all the rage. With a lot of avid fans out there, we'll see how it goes. He's a philosophical, thoughtful fighter. You can see some sort of bizarre mannerisms from Prochazka in the octagon. Yeah, he's a bit of a showman. He's playing games, playing mind games. Trying to, I don't know what he's trying to do, but ooh, I like it. Beautiful look at this jab. That got Uzdemir's attention. Wow. He's playing games, he's talking to him. Look at this. I called him Bruce Lee in the fighter yes, meetings. Yes, he did. I'm like, because he was very philosophical. Look at that, he eats one and he's talking. This man's crazy, but I love it. And as Megan said, he was offered a UFC contract a while ago and he right. turned it down. And I thought that was so smart because he didn't want to blow his chance. He said, when I get to the UFC, I want to take over. I want to be the champion. And a lot of people, you know, well, some people, should I say, they do. They get a little overzealous. They yep. rush it a little bit. And there have been a lot of past examples of that. Jimmy Manoa. Ooh. Whoa. Israel Adesanya, guys who want to be able to compete at the elite level as soon as they get here. They don't just want to take marks, so to speak. Yes, yes, exactly. Side leg kick there and a high kick. Oh, he's wobbled. Just as I said, no kicks. He went low, then came high. A bit of a wobble there. Oh, man! Jeez. Went for the flying knee. Oh! There it is! Yuri Prochazka! Baby boy! Welcome to the big show! Man! Volkan Uzdemir is still removed from consciousness. The Czech Republic's Yuri Prochazka lives up to the hype and then some tonight. Stunned silence in this arena.
tu chvíli prostě jsem si říkal, ten boj prostě mě učí a ta kniha vlastně ty samurajský kodexy, předpisy, ať už je to jakýkoliv předpis nebo předpis, jakékoliv ideje, jo, nemusí to být samurajství, ale prostě k tomu člověk stejně, když něco dělá a dělá to do hloubky, tak stejně k tomu časem dojde, protože jinačí prostě cesta není, než aby v tom našel ten smysl. No a pak si uvědomí, jestli opravdu ty důvody, pro který to dělá, jestli jsou to ty pravý důvody, nebo je to jenom nějaký kal, prostě nějaká poblázněná mysl, to, co opravdu v životě chce dělat, a jestli proto opravdu chce dýchat pro tohleto, prostě jestli pro tohle chci potit tu krev na těch tréninkách. No a tak jsem si to vlastně přebíral, až se snažím dostat k té pravdě, to je vlastně ten princip toho boje, to řemeslo vlastně, dát tomu nějakou kostru, po tom, co objevíte tady tu opravdovou cestu, můžete vidět v těch věcech ty věci, které tam opravdu fungují, a ty věci, které opravdu fungují, těm začnete dávat prostě, začnete si je skládat. To řemeslo vlastně znamená to, že tu věc, ten daný obor, chcete naplno ovládnout a pak už není nic jiného, než jenom čin. Než jenom vytyčit si ty body, které je potřeba ovládnout v tom boji, především a hlavně ovládnutí sebe sama, svou životní vůli. Ta výjimečná chvíle vlastně životní, kdy prostě je ten jedinečný moment ukázat před celým světem, před sebou samým, ukázat vlastně tu svou performance prostě v tom zápase nebo něčem v té své chvíli, tak třeba tyhle ty věci, když už jsem rozhodnutý tam jít a zemřít pro to, nebo žít a zemřít pro to zároveň, tak prostě nevzdávám a jdu. Když už se rozhodnu, tak tam jdu do toho souboje, jdu tam zvítězit, ať se stane, co se stane. To je všechno. A jestli se tam dostanu do nějaký sprdelné situace a že už jsem v nich sakra byl hodněkrát, tak do poslední chvíle stále věřím a vím, že se z toho prostě dostanu, že se z toho dostanu a já se z toho dostanu a potom to otočím a zvítězím. V této přípravě je to trošku srandovní, ale totálně jsem rozbil ten styl. Se kterým jsem šel do toho prvního zápasu, ale upgradoval. Absolutně jsem zapomněl, nebo musel jsem nechat zaniknout toho Jirky, který šel do prvního zápasu UFC, protože vím, že to takový postup by v tomhletom zápase s Dominikem Reyesem absolutně nefungoval. Takže můj styl zase v této přípravě absolutně zase měním, přizpůsobuju danému člověku a hlavně i sám sobě. Brutální vízi. Takovou, aby jsme prostě od začátku až do konce toho pátého kola byl schopen prostě v těch kolech jako vládnout a dominovat tím svým pohybem, protože já tím svým stylem, jak se hejbu, tak to zabere hodně energie a to je potřeba prostě nějakým způsobem umět vyživit, takže
nevycházel jsem tolik, tolik z té agrese vnitřní, kterou jsem v sobě držel při tom prvním zápase opravdu hodně. A tím jsem prostě chtěl rozhodovat, že si ten zápas prostě vezmu fakt silou vůle do svých rukou. A tak jsem se vsadil prostě na to udržet v sobě především ten klid a nechat ten moment, ať prostě, ať to samo čaruje. To nechám plynout samo, tak se tam sama otevře další škála úderů, kopů, pohybů, různých manévrů a já si tak vyberu, tenhle ten se teď hodí nejvíc, pum, a hodím to tam, no. Když začínám cítit, že se dostávám mezi ty nejlepší, ale prostě vím, že můžu ukázat víc. No. A to je moje mise teďko. Feel it all the way up. Make sure there's nothing. I expect you to have to recheck it tomorrow. Yeah. But I'm thinking if it stays like this, then we should be fine. Yeah, just get rid of the red ones. Yeah, just get rid of the red ones. Yeah, okay. All right, UFC commentator John Gooden here, delighted to be joined by one half of this weekend's main event, Jiří Prochazka. Jiří, how are you? Hey, I'm great. You look good. First of all, what's happening with the hair? What's happening? A couple years back, I had many times four fights. I made many times war hair. I say that's war hair. I had this, this hairstyle, but another crazy style I had many times. So for this fight, I said, yes, I want to have some special hair. And that's it. Now, I've got to ask you about your nickname, your fight name, Denisa. What does this mean? It means nothing. It's mean nothing. I'm waiting for the new nickname. So it's on the fans, and that's a long story back. My coach said me on one camp, the Denisa, and I said what, and after that they said me all the time Denisa, so that's why I'm Denisa. But we need to ask the UFC fans to give you a new fight name then, perhaps. Yeah. After this weekend they'll help us out. There's a call to action for everyone. Yeah. Who is watching, what do you think of Dominic Reyes? I think about him like one of the best guys in my weight division, more dangerous opponent, like more than my first opponent. So I need to be more focused and prepare to win. And how do you win? How? You will see. Say hello again to Jiří Prochazka. His check-in point right now with Jiří is so intense. The martial arts movements he's doing, the hairdo. This dude is serious right now about coming in here and shocking Dominic Reyes and knocking him out right now. I mean, just the martial art mentality that you see him approach. I mean, between the hair, just the whole getup is intense, and I love every second of it, to be honest. And that's been kind of lost, right? The martial art mentality. Yeah. Mixed martial arts, of course, is a tremendous sport, but some of the philosophy, some of the deeper meanings of the arts have kind of, you know, escaped as the sport has got so popular and so many people doing it. This man is a throwback. This man is a relic, but this man is dangerous. Make no mistake. And intensity, it is through the roof with this man. And the hair is not just a personality kind of interesting
Side note, that is tied into, I believe, the samurai spirit that he has. He calls the Book of the Five Rings, an ancient martial arts text, a life-changing book for him. But he's got his hands full against Dominic Reyes. Proof that things in the fight game can change very, very quickly. Less than 4 years ago, Dominic Reyes had not yet fought in the UFC, made his debut in June of 2017, got a performance of the night. He was immediately on the map that night. He quickly steamrolled his way to the top of the division en route to a title shot in 2020 against John Jones. He got another one against Jan Błachowicz, and now he, Paul, is the hunted. Touch gloves, let's do it. Jiří Procházka, 11 fight win streak, 9 fight knockout streak, 24 wins by knockout. He waited patiently to come to the UFC until he believed that he truly could compete at the top. But still so far, again, the hands very, very low. Yeah, he's got to be careful. Yeah, Reyes, a much more conventional approach. Oh, nice left. Big left there from Dominic. Like he said, he's not hunting the knockout. Oh! Hey, right cross that wobbled Reyes. Procházka on the warpath now. All conference defensive back. Oh, combination for Procházka. Look at that, three heavy now shots. Now we're going to put it together. Reyes on the front a little bit here. Big swing for Procházka. He knows. Back to the fence. Uppercut for Procházka gets through. Reyes swinging back. Oh, the jab. Powerful jab. Big knee, too. Nice body shot. The body then comes up high. Procházka is swarming all over him now. Good right from Reyes. Yeah, eats a big right hook. It doesn't even seem phased. What a tremendous first round of action. Wow. Procházka answered by Reyes again. Yeah, he's throwing back even when he's getting stumped by these. Gaethje waited. I tell you what, though, it's not right going to be easy. Yeah. He's here to win this fight. Broken nose, broken jaw. The man will fight all night. Really battered as the blood continues to flow. Procházka looking fresh and standing in the center of the octagon. Oh, goes up kick, follows it with a left. Backward, fist on the feet. Oh, see a jab from Procházka. Now he's trying to send the air once again. Especially now, you gotta give it to Reyes. I mean, he is covered in blood right now and just choking back. Big left hand. How about that? Whoa! Yeah, Procházka's hurt there. He's shooting legs and shoots for a takedown. Reyes trying to land a knee. He's out. Oh, now you're a wrestler. He's on his back. He's fired up for this fight. He's on offense. He's still defending intelligently. He's still making it a tough fight. Some big shots here from Procházka. Reyes returns to his feet. Needs a kick. Procházka still put on the gas pedal. Reyes still firing back. Tough is shown on each side. Wow! Jiří Procházka! Spinning elbow puts him face first into the octagon. This is an ominous presence coming to you from the Czech Republic, who ends it with a spinning elbow knockout. Your winner by way of knockout, Jiří Procházka! The third spinning back elbow knockout in UFC history belongs to Jiří Procházka. I mean, Reyes showed tremendous heart. He showed tremendous ability to fire back whilst taking damage. He certainly made it a tough night for Jiří Procházka. Such a beautiful show. Yeah, well, and beautiful. And now I'm here with the winner, Jiří Procházka. And Dana White had already stated that the winner of this fight would be next in line for the title. Is this what you want? Do you think you're ready to face potentially the next title holder? Okay. Yeah. I'm ready. Let's do that. Yeah. Well, that. I like my neighbor Błachowicz, but okay. but there is now it's a fight, Glover Teixeira versus Błachowicz, yeah? Yes. So winner will be my next opponent? That is what it sounds like, my friend. Oh, okay. That's honor for me. That's a big honor for me. Listen, you may be a one fight away from holding UFC gold, and based on that performance, you deserve it, Jiří. Keep bringing that martial arts spirits to the octagon, because we absolutely loved it. You looked fantastic tonight. Go enjoy your victory, and I can't wait to see what's next for you. Thank you so much, and I just want to say hello
to Czech Republic, to all my fans in the world, everywhere. Thank you. I just want to share the beauty of martial arts. Thank you. Thank you. Thanks. Uvědomit si, že nejsme ta mysl a naučit se pozorovat tu mysl vlastně. No. Potom začíná člověk nacházet opravdu sebe. Opravdu sebe, to ticho pod tím vším a tím vlastně získává tu svobodu a tu moc nad sebou. Navrací se prostě k sobě samému a začíná mít opravdu se svobodně rozhodovat v tom svým životě, no, tak jak potřebuje. Nehybná mysl. Nehybná mysl. Pro mě už to není ani nehybná mysl, že už se to netýká ani mysli, ale že už je ten člověk sám tím okamžikem, že ta mysl už neexistuje. Mysl už v té dané chvíli nehraje roli a člověk se může naplno věnovat tomu činu, který v tu chvíli vykonává a tím se zároveň i stává. Pokud člověk opravdu chce tady tohle naplno objevit a vládnout tomu svýmu životu tak jak si představuje, tak jak by si přál, tak jak vlastně, jestli opravdu potom touží po té pravdě v tom svým životě, tak musí být hodně sám, musí nad sebou, sám ze sebou strávit hodně času a mít v tom nějakou vizi prostě. Vizi jít za tou pravdou, jít za tím svým cílem. Protože v těch kritických situacích není člověk vždy tak silný, jak si myslí, nebo jak si myslí, jak v té mysli je to utvářené, ale je potřeba si šáhnout opravdu na dno a dělat kvůli tomu třeba i hodně bláznivé věci, jo, dostávat se fakt do situací a vyhánět sám sebe do situací, kdy sám sebe prostě dá pod pranýř, na pranýř a tam se otestuje, zda opravdu dokáže být tady a teď ve všech situacích, kdy mu ta mysl v těch kritických situacích neudělá to, že najednou boom a začne přemýšlet, jo, zbytečně začne hodnotit v té situaci, ale dokáže být furt od té mysli odpojen, takzvaná nehybná mysl. V těch chvílích jsem chodil prostě a mohl jsem se na ten svět dívat čistýma očima, tak jak je, že už jsem přestal vycházet z té mysli, ale začal jsem je vidět těma sebou samým, tím svým duchem, prostě svou duší, svým tělem, jo, a naprosto a říkám si, já dokážu všechno, jo. Když to řeknu úplně naplno, musím prostě se stát tím nejlepším zápasníkem světa, abych potom mohl s tou vážností, kterou nabudu, měnit vlastně to smýšlení, to vědomí toho národa, světa, všeho. Ano, a když tak člověk žije, tak potom je inspirací pro ty druhé.